Dobrý den, vážení diváci, přizním si kanál Tomy. Vítejte u dnešních zpráv. Dnešní zprávy budou orientovány na sport, konkrétně na hokej. Ať vás nemáte, že jsme na fotbalovém hřišti, ale budeme se zabývat hokejem. Odehrálo se utkání o postup do finále extraligy. Semifinále. No, ale to je o postup do finále. Mezi Třincem a Českými Budějovicemi. Přímým účastníkem byl Tomy, takže se ho zeptáme. Tomy, jak zápas dopadl a jaký byl jeho průběh? Nechalo se to jenom 2-0. Zápas byl hodně realistický, protože dvě třetiny byly 0-0. Ale pak Miloš Slovan zanechal Rakovinu a bylo 1-0. A pak Čakora byla 2-0. Takže to je výhodu člověka, že jsou nás pět postupy do semifinále 2-1 v partě. Děkujeme Tomimu za podrobné informace z tohoto zápasu a u dalšího reportáži ze sportu se těšíme. Naschledanou. Tak. Teď jsme tady úplně přijeli, že jo, dědo? Jo, komu jsi vlastně fandil? Třinci nebo Budějkám? Cože? Komu jsi fandil? No tak samozřejmě Třinci, Budějovice, to je na jihu Čech, s tím nemáme ale vůbec nic společného. No. No, tak. Tak, jdeme domů. Jo, zatím dej Roblox tlačítko a podívej se, kolik tady je lidí. Roblox tlačítko mám dát? No. Tam uvidíš, kolik jsou tam lidí v tom serveru. No. Ale kolik? Spočítej. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 6, 8, 10. 10 jsem napočítal. Okay. Tak. Zprávy teď jsou pryč, protože neskladňáme, tak. Když se plavu v bazénu. Ale dobře jsem to zestříhal, že jo to? Minulé video. No, tak to bylo tam perfektní, to se ti povedlo. To pěkně to navazovalo na sebe. Ale vtipný byl ten konec. Tam už jsme skončili. Ještě předtím, než tam nabíhala tam ta značka CapCut, tak jsem udělal. Už jsi chtěl říct, tak to mi, tak si nebude rozloučit. No. Dobrý, si nezaplaváš? Nevím. To mi, víš co, se mě včera zdálo. Co? Já jsem byl včera dopoledne před obědem trošku unavený, tak jsem si lehl v obýváku na sedačku. Chvilku jsem zadřímal a mně se zdálo, že jsme v Anti Beach v apartmánu, že ležím na terase na lehátku a opaluju se. A to jsi dělal celou dobu?
No tady ne, tak to se mě zdálo, že to bylo takové zvláštní, že... A proč to říkáš vlastně do videa? Proč co? Proč to říkáš do videa, aby to asi lidi věděli, že jo? To pojď to je video. My dotočíme. Já tak a krucíš. Tak to jsem tedy nevěděl. A propadl jsem se hanbou až kam si do Tak, to se ti moc nepovedlo, dědo. To se mě moc nepovedlo. Ale já jsem se dostal to mi nějak záhadně do tělocvičny. Co? No, do posilovny. Já ani nevím, kde je tělocvična. Posilovna. No já to vlastně... A tady jsi. No, tak vidíš, tady je posilovna. Já bych chtěl běhat a nemůžu. Zkus to teď. Teď to zkus. Už to jde? Už to jde. Už jsem doběhl až nevím kam. Tak, může být nahoru. A dělo, jsem se zranil, jsem na silnici jedo. Co děláš na střelnici? Na silnici, dole, pod naším domem. Na silnici dole pod naším domem. Tam kde tam u pumpy. Potřebuji záchranáře. Tak, záchranář už je tady. No dědo. Pomůžeš mi? Pomůžu ti, pomůžu, ale... Já zkusím dole hádka jít. No, zkus to. Těžko to jde, těžko, těžko. Oh. Těžko. Dělo, proč ložíš ty na tomhle hádku? Ty máš hřídit. A do nemocnice. No já se nedostanu do prčic. Jak to, že mě to nejde? To mi, já nejedu. Jak to? Tak já ti to počkej, já ti to spravím. No dědo. Pomůžeš mi? Pomůžu ti, pomůžu, ale... Já zkusím dole hádka jít. Oh. To. Těžko to jde, těžko, těžko. Oh. Těžko. Dědo, proč ložíš ty na tomhle hádku? Ty máš hřídit. A do nemocnice. Já se nedostanu do prčic. Jak to, že mě to nejde? To mi, já nejedu. Jak to? Tak já ti to počkej, já ti to spravím. Kde je nemocnice? No, nemocnice, když pojedeš tam doleva.
kopce, ne? Doleva, doleva, ještě do, ne do kopce, ale doleva. Pak doprava a tam už uvidíš, někde je to nemocnici. Na křižovatku je doprava. Jde do... Teď jsem vám naboural. Jo, neboj se, jeď. To je jedno, že tlačíš tu motorku, ale to je jedno, jeď. Jo, vytáhni si z Baťou lehátko a dej mi do lehátka. Kde je vchod? Tam je. U čumáku toho auta. Haló, kde jste, kdo? Mám tady zraněného. Kde jste, kdo? Byte si ten doktor. No, ale musí to někdo přijmout. No, byte si ten, co to má přijmout. Pojedeme na rentgen. Jo? Bacha, tam nebudeš ty místo mě. Tam doleva. Ne, jo, dobrý. Doprava. No jeď. A tak já tam doběhnu. Au, dobrý. Už jsem tam. Tak jak? Tak co to tady máme? Zranění hlavy, dvojnásobná fraktura lebky, poraněné vnitřní orgány. To není pravda, já to zkusím ještě jednou, dědo. Tak asi je to správně. No, tak má poranění hlavy, poranění ruky a poranění nohy. To znamená, že... Hlavy. Hlava tam bude otřes mozku, ruka a noha. Podíváme se. Zlomené to není, tak je to naražené. To bude chtít klid na lůžku. No tak, odvezeš mi tam lehátkem? Na lůžko. Hej, tak. Tak já tě tady teď budu kontrolovat, jestli chce to opravdu nějakou dobu poležet. Možná to zaspíš a vyspíš se z toho. Tak lidi. Dobrou noc. Tomi, já jsem dostal zprávu, že jsi spadl, že se poranil, že máš nějaký problém s hlavou, rukou a nohou. Jak to vypadá? Dědo, nebyl to náhodou ty, co mě vezmu, potom byl nějaký jiný děda. To byl záchranář. To vypadalo jako ty, ale OK. Ale se tak projdu, zkusím. Jo, už to docela jde, dědo. Je to? Jo, a ruka? Ruka? Zkusím si ní pohybnout, třeba... Hlava se ti netočí. Dobrý, je to dobrý, dědo. Ještě zkusím tak, takhle.
Super, jedeme dál. Dobrý, no, tak. Tak. Už si jaký hora? Jak to, že tady je napsané děda Vašek 13 na tom autě? Protože to mi, já jsem tě chtěl uklidnit, ten zdravotník jsem byl já. Fakt? Mhm. To jsi napsal ty, I miss you my love, dědo? Prosím? To jsi napsal ty na ten billboard, to I miss you my love, nebo to byl někdo jiný? Nic jsem na billboard nepsal. Už, tak já jsem si myslel, že jsi tam psal normálně jako pro mě. Tak pojedem tam. Rušíme záchranku. Kde ji máme? Jo, pojď, jdem. To je jedno s tou záchrankou, pojď do auta. Já už jsem byl v autě. Jdem. Jsi v tom autě? No, jsem, ale aspoň doufám. Já se podívám. Nejsem. A jsi. Ne. Pustíme si televizi. Jo. Vem TV. Ježiš, to nechci. To jsou oblíbení králíci. Ty tam bývají furt, jo. No. Ale to je teď aktuální k Velikonocům, kdyby tam byly ještě vajíčka. Jo, tak to bylo dobré. Tak by to bylo úplně ideál. Nějaký něci sportovci to. Roses jim. Bych to nepustíme tam naše zprávy? Poslední zprávy tam můžeš pustit. Tak dobře, tak já je tam pustím. Tak. Dobrý den, vážení diváci, příznivci kanálu Tomy. Vítejte u dnešních zpráv. Dnešní zprávy budou orientovány na sport, konkrétně na hokej. Ať vás nemáte, že jsme na toho fotbalovém hřišti, ale budeme se zabývat hokejem. Odehrálo se utkání o postup do finále extraligy. Semifinále. No, ale to je o postup do finále. Mezi Třincem a Českými Budějovicemi. Přímým účastníkem byl Tomy, takže se ho zeptáme. Tomy, jak zápas dopadl a jaký byl jeho průběh? Nechalo se za jedinu 2-0. Zápas byl hodně realistický, protože dvě třetiny byly 0-0. A pak Miloš Roman ponechal rakovinu a bylo 1-0. A pak Čakora byla 2-0. Takže v Budějovicích mají konečně na 5 postupů do semifinále 2 razy. Partě. Dělo, to se nám povedlo ty zprávy, dědo. Dědo, že jo? V tom, jestli se ti to podaří, tak to je teda úplně perfekt, ale to nevím, jak se to... Ale děda, už natáčím. Já myslím, že to dáš na obrazovku. Já už jsem to dal, dědo. No, tak pojď prostě ven. Jo, ty jsi to neviděl? Neviděl. Ale je pravda, že jsem se díval na něco jiného. Hej, že jsi dělal na tabletu na nějaké zprávy, jiné na příští díly? Ano. Dědo! Jak to víš?
Jo, proč si nevšímáš? Ty nechceš vidět, až to bude na YouTube, dědo, nebo ještě premiéru, dědo? No, ale to nechci. No, tak teď jsi to zaspal, já už to tam nedám, dědo. Protože to teď dávali v té televizi, dědo. A to nejde dát zpět, bohužel, dědo. Bohužel to nejde dát zpět, tady ta televize. Takže. Toto video asi bude u konce. Takže pokud se vám ještě video líbilo, dejte like, zvoneček a odběr, ať vám nevnikne žádné video. A zatím čau. Ahoj lidi, ahoj všichni.